Vítejte na palubě metra linky K. Tato linka jede do stanice garáže MHD. Welcome aboard the K Metro line. This line goes to station garages MHD. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Doubí. Doubí. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Krajský úřad. Krajský úřad. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice KV Arena. The next station is KV Arena. KV Arena. KV Arena. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Dolní nádraží. Přestup na vlakové a autobusové spoje. The next station is Dolní station. Transfer to train and bus services. Dolní nádraží. Přestup na vlakové a autobusové spoje. Dolní station. Transfer to train and bus services. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Tržnice. Přestup na linku V. The next station is Tržnice. Transfer here for line V. Tržnice. Přestup na linku V. Tržnice. Transfer here for line V. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Nemocnice. The next station is hospital. Nemocnice. Hospital. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Matonyho nábřeží. Matonyho nábřeží. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice garáže MHD, konečná stanice. The next station is garages MHD. This is terminal station. Garáže MHD, konečná stanice, prosíme vystupte. Terminal station, please exit the train.